Ahoj, ahoj, já vás zdravím. Dneska máme čtvrtek, my máme volno. A já se teda přiznám, že mě se nechtělo tak vstávat. Že takhle dlouho jsem v posteli už hodně dlouho neležela. A vstávala jsem až kolem 11. Já ostuda. Ale asi jsem potřebovala si jako odpočinout. My jsme tentokrát ani neplánovali nikam jako vyjet nebo něco takového, protože jsme říkali, že bude lepší, když si odpočinem a případně uděláme něco doma. A tak, protože mám poslední dobou pocit, že toho je nějak jako hodně a že jsme takový nějaký přejetý a unavený. Což ale slýchám od víc lidí, že jsme se bavili i třeba s někým jiným, kdo dělá úplně v jiný oblasti. Ať už je to Jára, který dělá v Tigru, nebo Sonja, která dělá prostě v nemocnici, tak jsme prostě vyšťavení. To mi schválně dejte vědět, jestli máte taky takový období, že je prostě říjen a máme toho plný kejdy. Takže prostě odpočinek je nutný. A já jsem byla včera i na tréninku, který byl teda skvělej. Úplně tu formaci, co teďka trénujeme na novou sezónu, tak mě teda mega baví. Jakože fakt jako mega, mega, mega. Řešili jsme už i soutěže, kdy budou. Takže nás čeká asi 6 soutěží, pak v sezóně začínáme od 16. března. Tak jsem na to zvědavá. Teďka v listopadu má dorazit Švadlena. Kvůli kostýmům. A bude to pecka. Ale ještě vám neprozradím, co to bude. Ale jako wow. Moc se na to těším. No, takže já jsem si říkala, že se teďka jenom tak jako rychle před tento. Kája totiž odjel pro balík alzácký. A bral i nějaký odpadky a krabice a tak, protože naše technická místnost vypadá jak po výbuchu. No a já jsem si říkala, že se trošku dám dokupy, ať mám dobrý pocit. A trošku začnu taky něco dělat, protože zatím jsme tady jenom seděli a čuměli do telefonu. Takže úplně fakt jako velký chill, nic nedělání. Já tady pospíchám a dělám si fleky na ksichtě. No, takže jsem si říkala, že bych vás mohla v rámci toho pozdravit. A potřebuju tady rozdělat balík, protože já objednávám Glorče plíny z DMK, ale tenkrát mě na to upozornil někdo z vás, za což strašně děkuju, protože já jsem to vždycky kupovala prostě v DMK klasicky. Takový ty podložkový plíny, na který Glorča chodí na záchod, je na to zvyklá už od malička. Ale, jo dobře, tak já se tady češu tímhle, nevadí. Ale někdo z vás mě tenkrát upozornil, že na e-shopu je balení, který mě vyjde úplně mnohem, mnohem levnější. A ušetřili jste mi díky tomu spoustu peněz, takže díky moc. Takže já to objednávám na e-shopu a občas, když tam něco takhle, nebo když tam objednávám Glorče ty plíny, tak tam objednám něco i navíc. Tentokrát jsem tam brala nějaké ty bločky do záchodu, něco do myčky. Myslím, že jsem tam brala i nějaký peeling na obličej, protože ten mi došel a mám potřebu nějaký konečně zase doma mít. A tak. A měla jsem ještě v krabici balík, což si myslím, že bude balík ze Shein. Tentokrát žádný hadry. Ale jelikož my plánujeme u nás ve škole po staletech vánoční trhy a rozsvícení stromečku, tak jsem tam objednávala nějaký věci, co potřebujeme pro třídu, na tvoření, protože každá třída bude něco jako vytvářet, vyrábět, co se bude prodávat. A protože já jsem takový megaloman, tak jsem si říkala, že to vezmem tak jako ve velkým a nebudeme zaměřený jenom na jednu věc, ale uděláme toho víc. Takže jsme našli nějaký nápady, děti měly nápady, bylo to jako fakt skvělý. Takže super, tak z toho mám velkou radost. No a asi přišel ten balík a já jsem se tam teda objednávala ještě nějaký podle mě neušničky. A tak. Akorát teda dneska ještě k tomu vstávání. Já jsem se probudila úplně s mega bolovou hlavou. Zase mě to bralo od té mojí krční páteře, se kterou furt tak jako bojuju a furt to řeším. Takže jsem si musela normálně asi v 6 ráno vzít 2 prášky na bolest.
jak těch svalů, nebo tý krční páteře, tak hlavy. Takže tak. A měla bych právě v tom Shein balíčku mít i váleček na krk, protože právě Kačka, co mě dělá teďka ty masáže zad, tak mě doporučila, protože já mám prostě tady ten hrb zadní, právě, který se mi dělá kvůli tomu, že ty záda jsou prostě v háji. A bojí se, že by se mohlo stát ještě něco horšího, takže je to obalený právě a nejde to rozmasírovat. Respektive mělo by to jít časem. Takže mi doporučila právě váleček, že až se vykoupu a budu mít nahřátý záda, tak abych si tu krční část právě vždycky masírovala. No a naši inu měli ten váleček. Tak se na něj zvědavá, jak vám pak ukážu. No a co jsem to ještě chtěla, jsem teďka tady toho na vás vychrlila. No a mám tam i právě nějaké věci na to tvoření, nějaký korálky a takhle, protože to tam měli za úplně jako bombovou cenu. Jinak teda jsem si úplně brutálně zamilovala tady ten šminka čokoládový balzám, mám ho tady vždycky daný. Vždycky si to přejedu, je to super. No a já už si fakt udělám jenom řasenku, trošku barvu na ty víčka. Mám tak lehce. A domácí líčení dan, hotovo. Já vždycky na doma beru jenom tady tuhle řasenku, to je ta maybelliňácká Curl Bounce. Ona je taková jemnější a jsem s ní jako hop hotová. Takže to netrvá 100 let, nebo ono to jako netrvá 100 let, ale já chci jako to mít ještě rychlejší, než když normálně si dělám řasy do práce. Takže tak. A víte, co je nejhorší? Hlavně, že miluju Halloween, ale já prostě nemám udělanou halloweenskou výzdobu doma. Ve škole máme krásnou výzdobu, všecko. Ale já prostě jsem si neudělala ještě ani výzdobu doma. Což teda je katastrofa. Letos nějak prostě to nedávám. A nebo to tady nechám prostě už na furt, až už to nemusím řešit. Nebo já nevím, ale prostě nějak je to letos takový nějaký náročný. Takže řasy hotovo. No a hned je to lepší. Jinak teda, když už mluvím o tom Halloweenu, tak včera mi udělal Kája překvapení. A že jsem dostala halloweenský dárek. Ukradené Vánoce, Tima Bartna. Převezměte vládu nad svátečními dny. Je to samozřejmě společenská hra. Jak jinak, u nás teďka nic nefrčí jinýho než společenské hry. A že to trošičku už uchylný, ale máme toto období a já jsem tenkrát jsme na ní koukali spolu. Já jsem říkala, ježišmarja, protože miluju Tima Bartna a celkově tady tuhletu tématiku. No tak Kája pořídil prostě nám tady tu hru. Tak si budeme muset asi teďka, jak budeme doma, zahrát a vypadá to hrozně hezky, takže mám velkou radost. No a když jsem ještě mluvila o těch Vánocích, jo, tak respektive o těch vánočních trzích, tak já jsem si říkala, že tím, že máme tiskárnu, možná to tady slyšíte v pozadí, protože tady teďka jde 3D tiskárna furt, protože tam teďka tiskneme i trofejky, nebo trofejky jako ceny pro hlavní vítěze Halloweenu ve škole. No a já jsem si říkala, že na ty Vánoce bych nám taky mohla něco na té 3D tiskárně natisknout. Takže jsou to takovýhle krásný jako ozdobičky, klíčky, že se sem dá normálně jako nějaká stuha a bude to na pověšení. A jsou prostě boží, jsou takový tak krásný. Mám takhle, ta tiskárna dokáže vytisknout tu chvíli, je tam systém, že jsou jako tři. Takže takovýhle tři vánoční taky klíče, prostě na ozdobu. Nemusí to být jenom vánoční, já si myslím, že kdo má rád tady tyhle ty dekorace, takže to může být na celý rok, prostě v té bílé barvičce. Já si myslím, že by byly moc hezký právě i třeba v červený nebo zelený, jakože vánoční, ale ty bílý se mi teda líbí moc, byla to takhle. Tak z toho mám velkou radost, že jsem říkala, že nám v rámci těch trhů ještě takhle jako pro ten náš stánek třídní a nechám vytvořit, nebo udělám takhle doma tady tyhle ty nějaký ozdobičky, tak z toho mám velkou radost a vypadá to teda moc hezky, takže třeba pro vás, kdo máte 3D tiskárny, nebo byste po něčem takovým toužili, tak se dá vytvořit i takovýhle krásný věcičky jako dekorace a fakt jo, má to úplně jako detaily, nevím, jestli tam uvidíte, ale fakt takový jako i, jak když je to krajkovaný, moc hezký, takže z toho mám velkou radost. No jo, jsem vám vlastně ukazovala, jak jsem dělala tady tyhle ty ozdobičky. Teď už je to fakt jako pořádně zaschlý. Oni třeba tvrdí 24 hodin, ale
tím, že já jsem měla třeba trochu silnější tu velikost, tak to chtělo díl, aby to fakt pořádně zaschlo. Takže jsou tady ty srdíčka, hvězdičky a tak. A zkoušela jsem teda ještě takhle voný vosky se třpitkama. Takže budeme mít pár i takovýchhle voných vosků. Tady mi zbylo to, tak jsem s tou jako mističku a ta praskla, no. To je prostě... Já s těma keramickýma hmotama nějak úplně jako extra neumím. Ale tohle to se snad nějak povedlo, až to zkompletujem, tak to bude hezký. Tak já jsem tady rozbalila tu obří krabici. Jak jsem říkala, takhle vypadají to balení těch plín. Je tam plín, těch podložek plínových, je tam těch 60 kusů. A jestli se nepletu, ono když koupíte 10 kusů toho balení v DM-ku, tak to stojí asi 70 korun. Tady těch 60 kusů vychází něco přes 200, já vám pak napíšu. Já si teďka přesně nepamatuju, ale prostě vyjde to mnohem samozřejmě levnější. Akorát tam musíte objednat, protože ani si to nevyzvednete, ani to tam nepořídíte takhle, musíte přes e-shop. No a brala jsem samozřejmě Glorče její milovaný šprutíky, milovaný buštičky, bez těch není. Pak jsem si teda brala nějaký ten peeling na obličej, zkusila jsem si tady ten balá. Tak uvidíme, jaký bude. No a potom leštidlo, domičky, ten jejich dentmit, tablety a tady tyhle ty voní bločky, protože ty vonějí nejlíp. Já jsem měla i to liči, ale mě to vůbec nevonilo. Mě to na tom záchodě tak smrdilo. Já prostě jsem měla pocit, že na smrdí chcanky a to teda fakt jako nechcete. Takže tohle to je nejlepší vůně, ten kokos. Kokos a co tam ještě, mango. Krásná vůně. To liči za mě ne. No takže to je také to DM-ko prostě. Tak chvilka štěstí v přímém přenosu, tak jsem mi teďka dala páreček, tak je šťastná, že ho má. Ke snídani nebyl, tak aspoň pozdní oběd. Tak já už se vrátil. Dostala jsem květinu. Prý abych se netvářila jako ta kočka smutně v tom videu. To bylo video na TikToku, že prý ženete přítele, ať vám nic nevozí z krámu a nic nepřiveze, jak jste pak smutný. Tak mám kytičku. Tak já už jsem rozbalila ten balík ze Shainu. A jak jsem vám říkala ohledně těch zad, tak to je ten váleček, prosím pěkně. Je teda fakt jako skvělý, pěkně udělaný, takový fakt jako masivní. A pěkně se s tím budou masírovat ty záda, takže to mám velkou radost. A já to mám kvůli tý krční páteře, jak jsem říkala, takže to je super. A stává něco přes 100 vkus na 120 korun, což je podle mě úplně asi nejméně, co seženete. Takže jsem měla velkou radost, že jsem to na Shainu našla. A mě tam i různý jiný tady ty masírovací věci. Takže když tak jupněte, pokud nakupujete na Shein. No, pak jsem říkala, že jsem objednávala něco kvůli těm vánočním trhům. Tak první, co jsem brala, protože to chci kompletovat právě s těma sádovýma věcma, tak jsou tyhle ty korálky. Ty stály podle mě něco kolem 40 korun, jestli se nepletu. A mělo by jich tam být jako dost. Možná i těch 100 nebo kolik. Takže taky ty dřevěné korálky. Pak korálky, co mají hlavičky takhle sněhuláčků. Jestli to bude zaostřit. Různý hlavičky sněhuláčků jsou to. Takže to taky můžete nějak nakombinovat s těma korálkama. A tady dokonce i byly takovýhle tyhle ty jako části tělíček. Potom tyhle ty úplně mega cute prostě korálky. Ty jsme říkali, že budeme dělat prostě jako náramky vánoční. Když to je tak drobný, že to ani jako i. To ani snad nejde zaostřit pořádně. Nevadí, ale takhle to určitě uvidíte. To znamená, jsou to prostě tyhle ty různý jako kolečka, dárečky, sněhuláčci jsou tady taky ještě v této druhé sadě. Takže takovýhle krásný korálky a já jsem k tomu samozřejmě brala i tu takovou tu, jak se tomu říká, gumičku průhlednou, na kterou se to bude navlíkat. Potom úplně skvělý tyhle ty samolepky. To znamená, takovýhle samolepky je toho 500 kusů a stálo to asi 30 korun. Takže taky takový tip pro vás, pokud byste... Takže taky takový tip pro vás, já jsem to musela teďka dát na telefon, vybil se mi foťák, jaj. A jsou to takovýhle krásný teda samolepky, 500 kusů, asi kolem 30 korun. Tady možná už budou vidět i líp ty korálky, tady je vidíte krásně, tady jsou ty sněhuláčci, ty dřevěný a objednala jsem si i náušnice, troje. Cena podle mě taky kolem 30 korun. A já jsem totiž nadávala, že mám
takový to dlouhý tričko s dinosaurama, ale nemám k tomu dinosauří náušnice. Takže jsem si našla naši jinou dinosauří náušnice. Absolutně mě uchvátila červená karkulka a vlk. To jako, uznejte, ty jsou prostě boží. A samozřejmě podzim a takovýhle krásný, lesklý, třpitivý lístečky, ty jsou prostě dokonalý. Takže mám velkou radost. Jsou teda plastový a říkám, maximálně 30-40 korun, myslím, že ty 30 je max. Bombový náušnice, já tam úplně miluju. Takže já mám uložených takových náušnic tam, neskutečný. No takže toť objednávka poslední ze Shein, hlavně taková tvořivá, plus náušnice k tomu, no. Tak ženský moje zlatý, musím vám dát takhle jedno varovný info, jo. Tadle barva, jestli se barvíte doma, nebrat. Strašně, ale strašně ta barva páchne, jakože vám to vypaluje nosní dírky i oči. Kája šel jenom kolem koupel a říká, pane bože, co to tady za smrad. Co si myslím, že v dnešní době, když už ty barvy jsou tak jako vychytaný různě, tak si myslím, že absolutně jako nepotřebný, aby to takhle páchlo. Jsem na tu barvu zvědavá, jestli to nebude hezký. Tak teda ať jde L'Oréal do háje, protože tohle to teda je šílený. Já jsem to chtěla zkusit, že se mi líbila ta barva. A jinak já si vždycky kupuju ty Garnierový a ty jsou jako bombový. Ale tohle, tyhle, to je úplně, fakt strašně to páchne, hrůza. A to jako ještě, když se teďka vidím, jo, tak snad to nebude nějaký extra tmavý, ale bude to fakt jako hezký, no tak se na to zvědavá. No, takže jsem si rozhodla, že si musím ještě obarvit hlavu, my jsme dneska uklízeli. Ale tohle to je teda fail, to je úplně fuj, prostě hrozně to páchne. To za dřívějších dob, kdy se ženský barvily, tak ty barvy takhle čpavkově úplně smrdily, ale dneska fujky, takže tohle ne, tohle neberte. I když jsem teda fakt zvědavá na tu barvu, teďka už začíná vypadat trošičku líp, ale na první dobrou jsem to měla opět hrozně taky tmavý, říkám pro boha, snad nikdo nevyměnil zas ty vnitřky nebo něco, protože to by mě asi kleplo. Protože tu moji oranžovou zrzavou mám jako ráda, jo, takže jenom taky info pro vás. Tak já už se vám hlásím tady upravená. Také na tom světle, ta barva jako je docela pěkná, ale jinak mi přijde, že není tak výrazná, jak bych si představovala. Ale na světle jako se to leskne krásně. Mám naštěstí ty vlasy fakt jako dobrý. A tím barvením se mě jako fakt neníčej, jo. Že vždycky na to hodím nějakou tu masku nebo to, co oni tam mají. A mám to jako pěkný, takový jako lesklý. Ty vlasy mi přijdu takový jako živější v tu chvíli. Nevím, čím to je, ale prostě jo, barva dobrý, ale už ji nechci. Protože mě fakt úplně pálila do očí, do nosu, štípalo to. Ale jako jinak asi odstín dobrý, fakt takový jako co já mám ráda. No já jsem si říkala, že ještě se vám přihlásím jednou. My jsme dneska úplně brutálně uklízeli. Zase po nějaký době, no prostě vždycky jedno za týden člověk dělá taky ten větší úklid. Ale tentokrát jsme dělali jako i třeba odpady a rozebrali jsme dřez, že jo, aby člověk tam umyl prostě ten hnus, který tam člověk má. Nedělá to každý týden ani měsíc, takže ono to není nic moc a páchne to vždycky. Pak nám tam nějak furt kapala voda, jak jsme to potřebovali utáhnout, takže drama. No, Kája zatím luxoval, vytírali jsme, já jsem nějaký práh, úklid, tohleto, tamhleto. Nově povlečí, no ale jelo to jako bomby, já jsem si pak rozhodla, že si rovnou, když už jedem takhle, tak si u toho umyju hlavu, do toho mi praní dek, glorče deky a tohleto. Jinak teda se má velice k světu gloglo, po té prohlídce a nevím čím, asi fakt ta změna počasí, že je zase tak jako divně a drží se to, tak jako chrchlá jednou za ohrák a teďka pije a teď bude určitě kašlat, protože když pije, tak hrozně hltá a pak kašle. Takže možná už uslyšíte za mnou chrchel. Ale jinak je jako skvěle. No a já ještě se chystám tady dělat nějaký věci a dneska konečně přijde po 100 letech za náma Sonička. Uděláme si hezký večer povídací, papací, picí. Takže na to se moc těším, proto jsem se tak nějak dala i dokupy, abych nevypadala jak strašidlo, až přijede. No a musím vám říct, úplně jsem se zamilovala do písničky jedný. Já jsem ji náhodou našla na Instagramu. A je to Podzim, písnička od Vesny. Pokud to neznáte, tak
je prostě božská. Já vám pustím kousíček, já doufám, že to nebude problém s YouTubem, ale kousíček jenom. Svět si vyvalím jako ten pocit lásku, rozpustím jako ten čas, pak se proletím do nových končin, dřív než vlaštovky zasíhne brá. Já tu písničku naprosto miluju. To je tak krásná písnička, ji teďka poslouchám furt. Jsem úplně postižená. A říkala jsem si, že si chci pustit, protože mi někteří z vás psali na Instagramu, že mají i jiný ty písničky krásný, že jsou taky trošku ezo, ale že jako super. A já mám tenhle ten typ písniček jako ráda a hrozně mi sedla prostě, takže já ji teď poslouchám neustále a dávám si ji na Instagram a tak. A takže chci si poslechnout od nich i nějaký jiný písničky, tak mi schválně dejte vědět, jestli znáte tuhle tu skupinu Vesna. To jsou normálně, jako podle mě to jsou ty holky, co byly i v Eurovizi, jestli se nepletu, s tím My Sisters, oh sorry, dáme si to tam schválně a já myslím si, že jo, jsou to oni. Jo, My Sisters Crown, oni byli i vlastně za Českou republiku na Eurovizi letos, nebo loni, už ani nevím, takže jako super. Jo, vlastně letos, teďka bude nový rok, tak bude zase nová Eurovize. A docela nedopadli jsme podle mě úplně nějak nejhůř a ta písnička se mi líbila, ale pak už jsem od nich nic neposlouchala, což si myslím, že je evidentně chyba, protože tady ta mě úplně jako uchvátila tady ta písnička, takže tu teďka poslouchám neustále a dokola až je to k zbláznění, ale nevím, jestli to tak máte taky, když prostě si zamlete nějakou písničku, jste schopný poslouchat prostě neustále dokola do zblbnutí, protože jí máte prostě rádi a dělá vám dobře na duši. Tak, no, takže to bylo asi všecko, si myslím. A ještě mě čeká tvoření. Já totiž jsem si usmyslela, protože vlastně příští teďka týden v úterý je ten Halloween, to bude u nás ve škole velká akce, na to se těším a doufám, že to bude úplně super. No a samozřejmě pak už klasický podzim a budeme s dětma zase měnit výzdobu. A vymýšlím, co dáme zase, aby vyselo ze schodů. A napadlo mě, že zalaminuju listy, jako opravdový listy. A že to bude jako průhledný a bude se to točit. Tak uvidím, jak to půjde, jestli se to chytí, jestli ty listy v tom půjdou zalaminovat. Už jsem si voškubala, abych nemusela ven, protože dneska furt prší. Tak abych nemusela úplně ven, tak jsem si dneska jenom vylezla na terasu, protože nám to tam obrůstá taky. Tak jsem si tam naškubala různé barvičky. Taky jedny jsou do zelena, jedny jsou taky až skoro do bílá, druhý úplně červený. Takže zkusím to zalaminovat a jsem zvědavá, jestli to půjde. Takže tak vám ještě možná dám vědět, jestli jsem to zvládla, jestli to vůbec šlo. A pokud jste taky nějaký tvořivci a tvořilky, tak třeba dobrý tip pro vás, pokud taky něco takového děláte. Nebo i možná to bude hezký jako na doma, jako do obrazu, do nějakého rámu. Tak musím to zkusit. No, tady mám takhle ty listy teda, můžete vidět. Krásný. A tady mám na to tu laminovačku a ty folie. My poslední dobou máme všechny možné stroje, na které si vzpomenete, protože Kaja vždycky jako uzná, že něco potřebujem. A já bych to asi přežila, ale pak stejně asi jsem člověk, který na tom dělá nejvíc nebo to nejvíc využívá. Klasika, takže jsem nakonec ráda, že to máme doma, aspoň to využijem a můžem pracovat s nějakýma věcma rovnou a mě už to tady hlásí, že to je ready, tak já to tam jdu nějak vložit mezi ty listy a uvidíme. Už to jede. Hele, ono to asi půjde. Ono to asi půjde. Yeah. To mám radost, to mám radost. Pecka. Ježíš, to je pecka. Oh yeah, oh yeah, takhle jsem si to představovala, yes, ježiš, tak to je super, aha, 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 hele, tak teďka to dojede už celý, oh yes, aha, tak to vypadá, no není to hezký, je to hezký, no vidíte to. Tak málo stačí ke štěstí. No nic, budu dělat další. Tak, moji milí, já se s váma asi nejspíš už loučím. Já si tady stále ještě laminuji a teď jsem si byla pro další zásobu lístku na balkoně. A vidíte, že to laminovat opravdu to jde. Opravdu to jde.
A je to krásný, tak mám z toho velkou radost, takže já se tady budu laminovat ještě dál. Tady mám takový fachcikl lístků, ještě bych chtěla i nějaký jiný tvary, to budu muset pak ještě na zahradu. No a já doufám, že se vám tady ten vlog zase trošku jiný, možná víc povídací líbil. No a my se zase brzo uvidíme u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a pa pa.